A nyní se již dostáváme ke slíbenému tématu praktického využití informací, kde hledat jednotlivé ratingy ESG, kde nehledat, kde jsou nějaké renovované společnosti a zmíněná fakta o klimatu, případně výpočet uhlíkové stopy. Co se týče webové stránky fakta o klimatu, tak si myslím, že je to velice zajímavý zdroj informací, kde samozřejmě můžete jít hodně do detailů zjistit spousty věcí, ale je, jsou tady i velice jednoduché takové návodné grafy, obrázky, kdy třeba tady konkrétně zjistíme, jaké jsou zdroje skleníkových plynů v České republice dle jednotlivých oblastí. Takže třeba v rámci dopravy je zajímavé to, že většina té dopravy, nebo respektive většina té uhlíkové stopy z dopravy tak je právě automobilovou dopravou, to znamená, není to ná nákladní. No a vidíme, že třeba letecká, i když samotný let letadla má velkou uhlíkovou stopu, tak v celkovém objemu to zase tolik není. No ale pak vidíme, že to, co je velice zásadní, tak je energetika jednotlivé elektrárny a tam je velký kus práce teprve před námi. To byl jen takový výběr, samozřejmě doporučuji pak prohlédnout si další obrázky, třeba například i to, jakým způsobem roste proměná teplota v České republice, že to není otázka tání ledovců na druhém konci světa, ale že se to týká i nás, ten růst teploty. A těch věcí tam je hodně, takže doporučuji se určitě podívat. Druhé téma, které tady mám, tak je uhlíková stopa, ta osobní, kde si můžete spočítat uhlíkovou stopu sebe, své rodiny. osobní uhlíková stopa, klikneme a zadáváme. A jdeme postupně, zadáme vlastně počet členů domácnosti, jak velký je ten byt, o jaký typ bydlení se jedná, jaká je třída toho domu, jak je úsporný, jaký je zdroj energie, kterou vytápíme a tak dále, a tak dále. Je tady prostě spousty informací a pak se dále dostáváme i k potravinám, to znamená, jakou, jakou stravu jíte, jestli hodně živočišnou, rostlinou, jestli je dovezená ze zahraničí, a tak dále. Prostě je tady, je tady spousty informací. No, Já jsem tam možná přeskočil. Jsem tam přeskočil dopravu, samozřejmě doprava, jestli chodíte pěšky, autobusem, MHD, jakou má spotřebu vaše vozidlo, Tady vidíte, že třeba u elektromobilů je počítaná i nějaká uhlíková stopa, není to o nové uhlíkové stopě. Prostě myslím si, že to je docela detailně rozebrané. Pak i to, jak často nakupujete nové spotřebiče, nové oblečení, zda používáte oblečení z druhé ruky a tak dále. Prostě tyto všechny věci mají nějakým způsobem vliv na uhlíkovou stopu. A pak už jsou tady nějaké statistické údaje. A když dáte zobrazit výsledky, tak vám to vlastně vyskočí, to, co jsem vlastně zmiňoval v rozhovoru s Mirkem a vidíte, kolik je vlastně uhlíková stopa za rok, to znamená 6,2 tuny a ve spodní části, nebo máte tady vlastně ten rozpad, která z těch oblastí má větší, větší zastoupení. No a následně ve spodní části, když sedeme úplně dolů, tak můžeme dát offsetovat uhlíkovou stopu a máte tady přímo projekty a jak říkám, není to úplně na druhém konci světa, ale právě to v České republice, třeba instalace fotovoltajky, uh, výsadba stromů a tak dále. A dokonce, tady to je právě tak spočítané, když vlastně chcete vykompenzovat tu uhlíkovou stopu, tak přesně na tu, kterou máte za rok, tak tady vlastně máte stanovenou částku, kdy k té částce je samozřejmě napárováno uh, poměrově jako velkou část toho projektu podpoříte a můžete vykompenzovat, tím pádem můžete říct, že v daném roce vaše uhlíková stopa je nulová, ve smyslu toho, ne, že byste žádný nevyprodukovali, ale že jste ji vykompenzovali. No a těm investičním nástrojům, tak já využívám e, společnost MSCI, jak jsem zmiňoval, to znamená, jsou tady dva ratingy, dvě možnosti přístupu. E, MSCI rating fondů. E, tady je zmíněný fond BNP Paribas Aqua, o kterém jsme se bavili. Vidíte, že v názvu žádný název BMP není. Eh, se, ne BMP, ale žádný název ESG. E, obecný rating od MSCI 3 Ačka. to znamená, je tam zastoupeno v tom portfoliu i e, jsou tam zastoupeny v tom portfoliu nějaké firmy s tím nejvyšším ratingem, ale jak jsem říkal, dělá je skrytý v detailech. Vidíme, že tady jsou i firmy, které mají trošku nižší rating. Tady vidíme, zase ten rating není od A do G, ale mají to podobné jako Velké ratingové společnosti, kdy jsou 3A, 2A, 1A, B a pak 3C, to nejhorší. No, ale co tady zjistíte, právě zajímavé: tak to, jak velké množství tun CO2 vyprodukují ty firmy k dosažení milionového obratu. No Víte, že to je nějaký průměr, 150, 154 tun. Firmy téměř nemají žádné příjmy z fosilních paliv a příjmy z obnovitelných zdrojů tvoří 40%. A pak je tady i nějaká nezávislost, to je to governance, to je to G z toho ESG. Kolik procent je nezávislého vedení ve firmě a jaká je, jaké je rozložení mezi muži a ženami v vedení ve firmě. A další téma, to je to ESCO, to social, to znamená, jestli tam ty firmy neinvestují do kontroverzních zbraní, do tabákového průmyslu. A pak dle OECD stanovené témata jako lidská práva jsou dodržována, pracovní práva a dalších spousty věcí. Tak vidíme, že tam žádné kontroverze v tomto portfoliu nejsou. Zkusme si zapamatovat uhlíkovou stopu 154 tun. Já dám ten fond, o kterém jsem hovořil, ten světový od společnosti BNP Paribas. Vidíte, že tam má to kouzelné trojpísmenko PAB, to znamená Paris Element, to znamená že je to v souladu s pařížskou dohodou, s tím růstem teploty maximálně o 2 stupně. A když se podíváte, tak tady je to opravdu výraznější, lepší třeba, než ten fond Aqua, protože tady máme 46% 2 a dokonce 35% 3Ačka. Samozřejmě celkově ESG rating je pořád 3A, ale musíme jít do detailu. V globálním hodnocení prostě v topu, eh, ale vidíme, že uhlíková stopa, naprosto zásadní rozdíl. No, vidíme, že tady máme 53 tun oproti třeba tomu fondu Aqua. Příjmy z fosilních paliv 0, u Aqua bylo 0,1, ale zase příjmy z obnovitelných zdrojů zde máme jenom 7%, tam bylo 14%. A zase to o tom zaměření toho fondu. Tento je krásně diverzifikovaný po celém světě, když to tam ten fond je úzce, uz, zaměřen. Vedení firm, lepší rozložení mezi, mezi muže a ženy, trošku lepší nezávislost a nezávislost vedení, ve firmě a ten společenský dopad, tak vidíme, že tady to je stejné. Vyhýbá se to všem kontroverzním oblastem. No a když byste chtěli zanalizovat ne fondy, ale konkrétní firmy, tak je potřeba si zadat jinou složku a to v rámci odkazu MSCI. Vidíte, že to je Rating Climate, tady v horní části vlastně tento tento nástroj, kdežto ten předtím se jmenoval ESG Fund Rating. To znamená, když chci zanizovat fondy, ESG Fund Rating, když chci konkrétní titul konkrétní firmu, tak je to Climate Search Tool. No a zde vidíte, že už mám zadaný, e, zadaný čas. Ptají se tady na otázky, jestli ta firma má stanovený nějaký, nějaký termín, e, dokdy bude e, uhlíkově neutrální, e, má v plánu dekarbonizovat a tak dále. Pak se tady můžeme podívat i na informaci o tom, jestli ne, ta společnost má v plánu splnit, uh, splnit pařížskou dohodu, no, tak tady to účest úplně nevypadá. Uh, ta trajektorie, ta modrá je v případě, když by do toho roku 2050 to měli splnit, bohužel tady, do, uh, tady je ta realita, to znamená do roku 2030 je tady v plánu snížení uhlíkové stopy, no, ale pro potřeby pařížské dohody, by to mělo být trošku jinak. No a poslední věc, kterou tady máme, tak je právě ten rating, o kterém jsme se bavili. Z pohledu fondů předtím, tak tady je to podobné. Tady vidíme, že se dokonce historicky vylepšil rating. Tady bylo opravdu 3B, to bylo hodně špatné v roce 2020. Nyní už je to lepší z pohledu, z pohledu společnosti ČES. A pak tady jsou i oblasti, kde jsou lídry, kde pracují dobře na dekarbonizaci, ale zase jsou tady v nějaké oblasti průměrní a špatnou, špatnou oblast nemají žádnou. A takhle si můžete rozkliknout všechny firmy, třeba zase, aby jsme měli nějaké srovnání, jak jsem zmiňoval ten Microsoft. Jestli jsem nelhal, jestli ten Microsoft je opravdu lídr, tak tady máme cílový rok 2045, 100% uhlíkové stopy vykompenzovat. A pozor, zde se dostáváme jejich cíle je 1,3 stupně. Vidíme, že to, co by bylo potřeba pro splnění pařížské dohody, tak je tady, ale jejich plánovaná realita projektovaná je zde, takže výrazně lepší. No a z pohledu celkového ESG tak vidíme, že patří sem mezi ty lídry s třemi Ačky a vidíme, že historicky celou dobu 3A rating a máme tady silnou stránku vlastně té společnosti v těchto třech oblastech.